Dostaneš ještě jednu. A ještě jednu. A ještě jednu. Ahoj, jsem Matěj a vítám se z dalšího Roblox tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme dost zajímavou hru, máme tady hru jménem Fackovanou a ne, že ne, lidi, nedávejte lidem facky, jo, bezdůvodně, spíš vůbec. Ale to trošku mě zajímá, co to bude. Myslím si, že to bude něco na způsob, jako je třeba Blade Ball, akorát tam prostě odpalujete ten míč a myslím si, že tady prostě budeme třískat dávat facky. Můžeme si tady pořídit obecně jako úplně strašně moc různý počet nebo skiny prostě na ty různý facky, ne teda ruce, jako rukavice vlastně, ale... Nevím, no já asi zůstanu tý základní zatím, co trošku jsem zvědavá, jak to obecně třeba začne, nebo jak to funguje, nebo tak, protože to hraje v celku dost lidí a teďka si jako normal arena. Já jsem šel taky do té normal arény. Jak jsi říkala, že to je něco jako Blade Ball, tak to vůbec jako Blade Ball není teda. Okej. Okay. Jde v podstatě o to, že musíš prostě fackovat lidi a za každou facku, kterou někomu dáš, tak získáš jednu facku dole. Jo. A samozřejmě musí sbírat co nejvíc facek, aby se ti odemkly další ty ruce a podobně, no. Jasný, a jinak když spadneš, tak dělá dost divný zvuky. Jo. Jo, jako myslím s tím. Ježiš, tomu... a jo. Dobře. Ježiš, no to je zase hovadina. Tyjo, tady třeba týpka nebo týpek má ani dvě ruce. Jinak... Jo, už mám 15 facek, no. Připojil se klub Cook, vážně. Tak hovat jednu zrovna, jinak budete mít v popisku videjka a myslím si, že asi jako na odreagování, je to asi velice dobrá hra, samozřejmě tam najdete i Instagram a merch, ale to už je jedno, o můj bože, co já to zase jsem našla, když se to tak vezme. Jo, jako jo, no, si říkám, jinak nevím, jestli slyšíš, občas jsem tam nějaký prdy, ale ty prdy tady dělám já, jo. Hele, nevšimla jsem si. Tak to je celkem škoda, protože já mám abilitku, ty máš taky, dej Ečko schválně a uslyšíš to. Ježíš, a jo. To je hrozný. Maki a... nám tady prdí, dobrý no. Ježíši Mara, teďka to se někdo dal. Bože, já jsem dal prd. Můj. Tady máme Honzovi facku, facáka, vlastně facáka, dáváme facáky, to je dobrý. Vážně se ti líbí dávat facky, flákance. Dobře. Jo, v týře, jo, ono. Možná je to co ještě ten Blade Ball, tam to pak nejde, ale tady no, asi protože, jakoby... Já si myslím, že to je tím, že právě vždycky chcípneš, že jo? Jo, to bude v tom Blade Ballu. Přesně tak, jinak už mám 34 facek, teda rozdala jsem 34 facek. Já tak, už mám 40. Takže, tak to musím bodnout, nejsem pocem. Ty vogo, strašně jednoduchá hra, dívím se, že už to není nějakou další dobu, nebo možná už to někdo vymyslel, ale začalo to jít až, jako až teďka, hra je to asi 7000 lidí, což mě celkem překvapilo. To umírání je fakt děsný. To teda, hele, já skočím dolů, mám jich 47, už mám konečně odemknutou novou ruku, takže jdu si pro novou ruku. Jo, teďka Frozen... Kámo, co? On těma mě frouznul, nebo nějaký týpek, co měl nějakou rukavici, frouznul mě. Byla jsem ve vzduchu a úplně mě to jako vododilo úplně někam jako prostě pryč, prostě čus. S tím okay. Už se nevstanu, víš, jako fakt divný to bylo. Zajímavý, prostě... zajímavý, nicméně já mám takovou už teda šedivou ruku a ta, když dáš Ečko, tak nechápu jako co to je za blbost, ale ta rukavice tě z tebe udělá kámen. Což nechápu jako proč, hele, čuč. Cool. Ježiš, a jo. Půjde zrovna ale z tebe. Taková já nevím. Ochrana? Možná. Asi, ale já bych třeba pochopil, že ty někoho dáš do kamene a to ne, že pravda. Ty jsi kámen. To je pravda, asi vám kolik musíš rozdat facek, aby ses, jako, aby si získal další tu rukavici. Ne, zase jsem let. Jo, dávám vám facky, ježiš, mám 50. Máš 50, já mám 52 už. Ježiši, takový flakanec. Já to celkem jsem zvědavá, kolik, nebo jo, takhle, až teďka umřu, tak se půjdu podívat, jakou facku budeme moct získat teďka. Pacem, člověk chce někoho chytit. Facku? No co, ale ještě potřebuji jednu. Flakanec, už mám 60. Ježišmarja. Když se tě plesknul, tyjo. Pěkně to plesklo, dobrý, já jsem teď chcípnul, já jsem zvědavý, jestli teda za jak dlouho i další možnost mít. Zase na 70 je nějaká, ježišmaras, to, že můžeš někoho dát, jako aby usnul.
OK, tím pádem chci 70. Chci 70. Ne. Ty sama usneš totiž. To proč usneš? Nevím, ale Honza usnul před chvilkou. Ježiš, teďka tady nikdo není. No, oni teďko jsou všichni v nějakým eventu, nebo což je to, no. Dostaneš ještě jednu. A ještě jednu. A ještě jednu. Dobře, tak už to stačilo. Jak jako ale stačilo? Ale mi trčilo to dlouho. Potřebuješ jenom... víc facek. Pojď sem. A? Ne, ale už mám 70, takže jsem druhá. Teda tu spící facku taky, protože chci aspoň nějakou jakoby novou. A pak teda za 105, tam je pak nějaká. Jak jako, že už máš 70, co to jako je? 71 mám. Jak už jako? Už mám plakalit, pojď sem. Ježišmarja, co to bylo? Tady někdo hodil normálně po mě stůl. Nějakou židli, no? Ne, to byl stůl. A dobře, no tak to pardon, hodit, no. To byl stůl. Pojď sem. Čiča, dobrý. Hodila jsem jednu. Za vyučenou. Jo, vyučenou, jo. Já! Yeah! Ne. Zase stůl. Já, to je jako, aby jsi nedostal facku, jak to nevím, než dáš to Ečko, pojď sem. Asi jako, že se tomu prostě vyhneš, no. Teďka jsme teoreticky ze slunce seno a pár facek. Jako jo, no, v podstatě jo, no. Rozhodně. Ježišmarja, teďka se tady mě usral extrémně, jako. A... To jsem byl já. Ježišmarja. Se teoreticky jako by to, jakože vyhnete tý facce, si myslím, že když dáte jakoby Ečko, když vlastně jakoby máte tu spící. Ne, zase nějakou tu, cože? Tady to někdo ovcal s tím zeleným, to jsem si všiml, nevím, jestli jsem z toho všiml, Vendo, ale asi jo. Moc ne, nevím, co s tím zeleným. Ne, tak tady má prostě zelenou. To... Kám, on zastavil čas! Kámo, on má nějakou ultra skvělou facku! Říkám, on zastavil čas? A nebo si připadám teďka jako, jak jsem poznala vaši matku, jako Maršo. Co? Proč? No, když měl dát Barneymu snad asi 5 facek, ne? Takže nevíš, jako, kdy to přijde. Vlastně tak trochu jsme jak Marshall a Barney, že to je jako tak 50-50. Že vlastně vy chcete dát tu facku, ale zároveň víte, kdy to jako přijde z té strany ještě. Víceméně, mám 84 facek, teďka už to šlo trošku pomaleji, ale to nevadí, teďka jsem zařvala jak malá holka. Pacenta, plec! Ne, jsem tě trošku dodal, mám 83, já jsem měl předtím 70. No to teda, mě to teďka už moc jako nešlo, navíc teďka tady prostě jako moc těch Ježiš. Nebylo. Kámo, tady ten má nějakou fakt jako ultra skvělou facku. Je to velice jako složité, bych řekla, obecně získat tu facku. Ne. Taková radioaktivní, ty vole, jsem tady dostala. Pojď sem. Jen Honza už mě fakt začíná vytáčet, on furt neustále tleská jenom mě, co to je. Já bych řekla, že on si to velice yeah. jako užívá. Zase. Je zase na... To je trapárna. To jo, tahle facka není dobrá. Tahle není dobrá. Ne, kde seš? Pojď sem. Ne, ty se teďka odletěl. Nevím, já jsem odletěl, no. Ne. Zařval jsem hele, jako malý dítě. Pacičky, tahle ta čiča má, jak má ty dvě. Pacičky. No ale jako jo. Když vojsky odletím paž do hajzlu, co to je? Já chci získat za těch 105 ještě. Jako jo, no ty dobře, on nemusí ani podle mě pleskat a že prostě ani, že se tě jenom jako dotkne a prostě vy odletíte. Teda, tak si to myslím, že to tak funguje. Nevím. On má nějakou božskou tu rukavici totiž, na to koukám, no. No jasný. Je fakt super, no. Ale co se mi líbí, že se vlastně můžete jakoby odhodit i navzájem, když to jako dobře zmáčknete, nebo včas to zmáčknete, tak se můžete odhodit vlastně oba dva. Už k němu nejdu, k tomu bílýmu. Teď jsme se odhodili. Jo. Yeah! Ježišmarja, tady proč najednou jsem měla, všichni byli u nás, to bylo divný. Možná jestli to nebylo, že on si nás nasal k sobě. Jo, taky možnost cool. Ale 101, už jenom 4 packy.
Zase stůl! Zase ten stůl! Ten stůl je otravnej, no. Jo, prostě ten ani k tobě nemusí jít a vlastně hodí prostě, hej, fakt, že on si vás fakt jako nasal, cool. Nasal? Ježišmarja. Zase se zastavil čas, ale musí se nechat, mám velice zajímavou polohu. Tak jako jsem pole... No, divně vypadám. Musím získat ještě 3 facky, ne, odhodí mě stůl. Abych získala teda tu další. Ano, přesně to si říkám. Plesk a máší. Já potřebuji ještě jednu. Já taky, no tak, pojď sem. Jo. Nazar. No prčic. Já padám dolů, mám novou, nějakou extended, nějaká asi velká, nevím. Nevím, jdu se na taky na ní podívat. Teda ještě tam dojdu, že jo? Dobrý, počkej si. Ježišmarja, co to je? Jsem trošku zvědavá, teda co máš? Ježíš, no. Proč máš čekat dlouho? Já nevím. A to musím být jako u vás, nebo? Já no, fakt nevím, podle mě ne. Nevím, jak to funguje, ale ještě jsem žádnou facku nedala. Taky mi to tak přijde. Tahle bude asi blbá. Leskni! Ale jednu jsem teďka dala. Já se tím furt dvě. Říct. Ježiš, jsem taky dala. Vůbec tohle nevím. Tohle je úplně na prd, to je. Tahle na prd, přesně tak. Já bych to tady ale stejně ukončila, protože to je fakt divný. Další, ani nevím, další ale Spider-Manovská vendo. No, ne, no, to je cihlová. Někdy, ale někdy příště, budeš házet cihly. Budu házet cihly. Já doufám, že se vám to líbilo, to v celku osvěžující a takový jako... že tam uvolníte jako stres, myslím. Ale teda aspoň já. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme v dalším videu, takže se mějte krásně a čus. Čus.